sejra trošku. To podle mě, vole, vy sám to nepřipávno, vole. Já se napiju, tady takhle. Cože? Cože ty je vláden, ne? To je prase normální, ty vole, vidíš to? To se smaží, vole. To je prase, ty vole. Podlej to, vole, už si tě začíná připalovat. Co máte proti grillu, ty vole, prostě. Tak dělej, nebo to bude pravá svíčková, vole, tohle z toho, vole. No ty král, tak to ty vole. Co pojď, jaký červeňočka hezky, ty vole. Červený učkáš moc právě, ty. Ten cejra, vole, podívej, vole. Jo! Ten luxus, ale jak se to smaží, no ty vole. A víc přišla, mě máš čisto, ty máš, je to durch, vole. No ještě. No ještě. A to se má tady klepat předtím, než to smažíš, No ale tak to Už to je, To je nezvládne, jak musíš klepat, ty vole. Dělej klepej. Klepej, Klepej, vole, máte někdo klepej. kus sejra, vole, ještě, ty vole, tam ten malinký sejreček, vole, to není ono, jako. Když myslíš. Nebo pepř, vole, aspoň nebo něco. Čuráku, vole. Sůl třeba, ty. Jo, to vypadá, jak bylo zastřelený ten steak, vole, jak to teče, vole, tak krev.